Dobrý den, milí diváci YouTube kanálu Práce Zezo. Vítám vás u dalšího valentýnského speciálu. Dnes se společně vydáme podívat za lachtany. Lachtany, tuleni ani mrozy nejsou nějak příbuzní dalším mořským savcům, jako jsou delfíni nebo velryby. Ve skutečnosti se jedná o šelmy a mnohem blíž mají k medvědům, lasičkám nebo psům. Lachtani si hledají potravu v moři, ale rozmnožují se výhradně na souši. Samci připlouvají v říjnu až listopadu na tradičně využívaná pobřeží a obsazují teritoria. Základním společenským uspořádáním v rozmnožující se kolonii lachtanů je harém. Tvoří ho dominantní samec a dospělé samice, někdy jich může být až 30, případně jejich mláďata. Dominantní samec si svůj harém neustále hlídá a dokonce i během odpočinku se snaží zaujmout takové místo, odkud má dobrý přehled. Kdyby se objevil konkurent, okamžitě ho vyžene. Čím větší a lepší teritorium samec obsadí, tím početnější bude mít harém a stane se otcem většího počtu mláďat. Samci svádí o teritorium i o samice časté potyčky. Nejprve se snaží navzájem zahnat hrozbou, hlasitým štěkáním a imponujícím postojem. Když to nezabere, pustí se do souboje. Přetlačují se a často dojde i na přímý útok zuby. Samice připlouvají asi za týden po samcích a také oni si vyhledávají malá území, kde budou moci porodit a vychovávat mláďata. Jejich území se nachází většinou v teritoriu některého samce, s nímž se pak budou pářit. Krátce poté, co samice dorazí na pobřeží, přivedou na svět mláďata a páří se s dominantním samcem. Samice rodí téměř vždycky jedno mládě. Dvojčata jsou velmi vzácná a obvykle nemají velkou naději na přežití. Lachtaní samice jsou velmi starostlivé matky, které se v prvních dnech od svého potomka nevzdalují. Mateřské mléko je tučné a bohaté na bílkoviny, takže mláďata rychle rostou. Matka a její mládě se vzájemně poznají podle hlasu a podle pachu. Samice bezpečně rozezná svého vlastního potomka i mezi desítkami ostatních. Když mláďata trochu zesílí, vydávají se samice na stále delší lovecké výpravy. Malí lachtani zůstávají na břehu v jakýchsi školkách. Odrostlejší mláďata, která však zatím nemůžou do vody, protože mají dosud jemnou srst propustnou pro vodu, tráví spoustu času hrami. Při dětských potyčkách se učí správnému společenskému chování a posilují svou celkovou kondici. A nyní se už společně vydáme do zázemí, kde na nás čeká vrchní chovatel Jakub Mezej, aby nám pověděl nějaké bližší informace o odchovu mláďat v zoologické zahradě. My už se nacházíme v expozici lachtanů jihoafrických, kde na nás čeká vrchní chovatel Jakub Mezej společně se samcem Melounem. Ahoj Kubo. Ahoj všichni vás, zdravím. Ahoj zamávej taky všem na přítelou. Výborně Melou. Lachtanů u nás v Zoo Praha máme teďko 7. Je to taková menší rodina a lachtaní, protože ve volné přírodě žijí v harémech, tak i my tady u nás v Zoo Praha máme takový menší harém, kterému vládne tady samec Melo. Krásně, výborně. Jsi tady hlava toho harému, výborně. To znamená, že samec má k dispozici v době rozmnožování několik samic, které brání před případními predátory, protože tady Melo žádného predátora nemá, protože moc dobře ví, že on je tady jediný dospělý samec a pravidelně se nám tady rozmnožuje se samicí a vývou. Vždycky to vychází jednou za dva roky, kdy se samicí spáří a přibližně po roce a půl, kdy samice je v březích, tak nám vždycky porodí jedno mládě. Melo se na péči o mládě vůbec nepodílí, všechno je to péči a broli samice a bíby. Na Melounovi se samozřejmě také projevuje hříje, kdy Meloun vlastně nás nechce poslouchat v filozofkách. On s námi vede takový dialog během toho týčení, takový kamarádský dialog, kde my mu řekneme, co se po něm chce a on to buď udělá nebo ne. Během té hříje vůbec neposlouchá, protože s ním sloumají hormony. Meloun nejraději leží jenom takhle na pláži, leží ho tak to krásně dokáže během hříje proválet celý den. Výborně Melounku a nebere si od nás vůbec žádné ryby.
protože přece jenom on má na starosti úplně jiné věci, než je cvičení buď pro návštěvníky, když je otevřená zoologická zahrada, anebo během třeba toho veterinárního tréninku, to vůbec ho nic takového nezajímá. Zkrátka jenom odpočívá a hlídá si ten harem. Jmenujeme Laktana Melouna, je to základní cvik veterinární prohlídky, kdy nám každý ten ukazuje bříško. A tady bych vám rád ukázal, kde má Laktan pohlavní orgány. Tady vlastně to je pupík, ale jeho pindík je tady. A varlata vždycky vylezou tady z té spodní části. Všechno mají krásně schované. Je to dáno tím, že vlastně Laktani, jak žijí ve vodě, tak potřebují mít hydrodynamický tvar těla. Výborný melonku. A proto... Výborný si kůči kůži. Protože mají vlastně během toho roku mimo kůži všechno mají schované. Je to tak? Je to tak. Výborně. Výborně. Nyní se nacházíme v zázemí expozice Laktanů afrických. Přímo tady přede mnou je náš dvouletý laktaní sameček Eda, který se narodil u nás v Zoo Praha. Jeho tátou je Laktan Melou a maminkou samečka Arbíba. Eda jako každé jiné laktaní mládě se v prvních týdnech života nejdříve musel naučit plavat, protože laktaní, když se narodí, tak to vůbec neumí. My je to učíme tady v zázemí, kde mají malinkou vaničku s vodou, do které je postupně lákáme, a když už jsme si 100% jistí, že tu vaničku, malou vaničku zvládají, dáme jim větší vaničku a posléze jim začneme na to učit bazén tady v zázemí, který máme na tuto věc připravenou. Je to vlastně takový bazén s pozvolným vstupem do vody, ze kterého se dobře těm mláďatům vylézá. A postupně, když si zvyknou na tu plivčí vodu tady v tom bazénku v zázemí, tak je použijeme do dalších bazénů v zázemí. A až když jsme si 100% jistí, že už krásně z vody vyskakují, vylézají, tak je dáváme vlastně do toho velkého expozičního bazénu, kde mohou vidět návštěvníci, kolegy teď naši diváci. Na zoologické zahradě jsou kojeni do roku a půl. Do té doby vůbec my samici do toho odchovu nezasahujeme, necháváme to čistě na nich. A přibližně potom roce a půl, kdy vlastně už ta samice to mládě odstaví, tak my za ním přijdeme poprvé s rybami a začínáme ho učit brát si ryby od nás krásné ryby. A samozřejmě potom, když už si od nás takhle hezky bere makrely, sledně, šuproty nebo hlídáčky, tak potom s ním začneme i základní veterinární prohlídku, anebo také povedu do slušnosti, protože přece jenom pořád je to šelma a my si nemusíme dobře vycházet. A tady už naše dnešní valentýnské video končí. Já se na vás budu těšit u některého z dalších videí a přeji vám krásný den.